Další z mnoha šťastných příběhů o výhře ve sportce budeme psát, doufám, po dnešním losování Sportky. A třeba hlavními hrdiny budete právě vy. Vítejte u pátečního losování. Nejenže vám dnes nabízíme opravdu zajímavý super jackpot, ale pokud jste si vsadili už plný tiket, máte šance vyhrát vůz Kodiaq. Luxusní domy, cesta kolem světa a mnoho dalších snů si může začít plnit výherce středečního losování. Vyhrál super jackpot více než 47 milionů korun a gratulace letí do Středočeského kraje. A co vy? Budete mít dnes stejné nebo ještě větší štěstí? Pojďme se podívat na super jackpot více než 52 milionů korun. Je opravdu o co hrát. Ve středu nám padla ještě další zajímavá výhra přes 2 miliony 400 tisíc korun. Na to se může těšit výherce z Prahy. Gratulujeme. Teď už se ale pojďme podívat na vylosovaná čísla prvního tahu. A začínáme číslem 39. 29. 17. 15. Další vylosované číslo 31, 14 a dodatkové číslo je 33. Za okamžik se dozvíte, jestli vám druhý tah přinese zajímavou výhru. Dnešní datum je plné dvojek, 22. ledna 2021. Snad vám přinese štěstí. Celé dnešní losování samozřejmě kontroluje notář. Pět. Čtyřicet sedm. Šest. Jsem přesvědčen o tom, že radost vám udělá i číslo 20. Tři. Sedm. A dodatkové číslo je 39. Pokud jste vsadili šanci, přišla vaše chvíle. Dobře víte, že není šance jako šance, v té naší se opravdu velmi často vyhrávají milionové výhry. Uvidíme, jak tomu bude dnes. 364 897. Losování je za námi, tabulka výher před námi. Pojďme se podívat, jak to dopadlo. V prvním tahu nejvyšší výhra přes 28 000 korun. Ve druhém tahu máme nového milionáře, který vyhrál téměř 3 miliony korun. Gratulujeme. A o jaký super jackpot budeme hrát v neděli? Těšme se na 58 800 000 korun. Pěkný večer.